Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, již po třetí dnes vám přeji. Máme před sebou pořád Letem světem internetem, já vám přeji příjemný poslech, dobrou soustředěnost a dáme se do toho. Začneme na serveru gatestoneinstitutu.org, v němž vyšel včera článek s velmi zajímavým titulkem i obsahem. Německo si od Evropské unie bere zpět svou suverenitu. Článek napsal Soren Kern a text přeložili Libor Popovský a Helena Kolínská. Německý spolkový ústavní soud vydal bezprecedentní rozsudek, který přímo zpochybňuje autoritu Evropské centrální banky i soudního dvora EU. Zdánlivě nejasné soudní rozhodnutí, jehož cílem je obnovení národní suverenity a z ní vyplývající kontroly nad nákupy dluhopisů Evropskou centrální bankou, zpochybnilo legitimitu nadnárodního právního a politického řádu Evropské unie. Evropská unie nyní bojuje o moc s největší členskou zemí, s Německem. Tyto právní spory ohrožují nejen jednotnou evropskou měnu, euro, ale i samotnou Evropskou unii. 5. května 2020 německý spolkový ústavní soud rozhodl, že nákup obrovského množství státních dluhopisů Evropskou centrální bankou a měnová politika známá jako kvantitativní uvolňování jsou v rozporu s německým právem, protože tyto kroky neschválila ani německá vláda, ani německý parlament. Evropská centrální banka nakoupila vládní dluhopisy v hodnotě 2,7 bilionu eur od března 2015, kdy ve snaze stabilizovat eurozónu v době evropské dluhové krize spustila svůj stěžejní stimulační program PSPP. Program nákupu aktiv veřejného sektoru na sekundárních trzích, anglicky Public Sector Purchase Program. Evropská centrální banka tvrdí, že rozsáhlé nákupy státních dluhopisů jsou monetárním stimulem potřebným k oživení ekonomiky eurozóny. Kritici argumentují tím, že nákupy dluhopisů zaplavily finanční trhy levnými penězi a podpořily nadměrné utrácení vlád, zejména v zadlužené jižní Evropě. Ve 110-stránkovém soudním rozhodnutí německý soud uvedl, že Evropská centrální banka nejen řádně neodůvodnila masivní nákupy dluhopisů, ale že tyto nákupy také nesplňovaly zásadu proporcionality, přiměřenosti, jak vyžaduje článek 5 smlouvy o Evropské unii. Zásada proporcionality stanovuje, že obsah ani forma činnosti EU nepřekročí rámec toho, co je nezbytné pro dosažení cílů smluv a upravuje výkon pravomocí, které členské státy svěřují EU. Německý spolkový ústavní soud ve svém rozsudku nařídil německé spolkové bance Deutsche Bundesbank, aby se přestala podílet na programu nákupu dluhopisů, pokud Evropská centrální banka do 3 měsíců neprokáže v uvozovkách přiměřenost svého jednání. Bez finanční účasti Německa by tento program nebyl realizovatelný. Německý spolkový ústavní soud rovněž obvinil soudní dvůr Evropské unie z překročení jeho mandátu. V prosinci 2018 soudní dvůr EU rozhodl ve prospěch programu nákupu dluhopisů Evropskou centrální bankou. Německý spolkový ústavní soud uvedl, že rozhodnutí soudního dvora EU bylo ultra vires, bylo mimo jeho pravomoc. A proto není závazné. Rozhodnutí německého soudu představuje bezprecedentní zpochybnění soudního dvora EU, nejvyššího soudu EU ve věcech práva Evropské unie.
Ať už záměrně nebo shodou okolností, rozsudek Německého spolkového ústavního soudu vydaný na vrcholu koronavirové pandemie způsobil mimořádnou finanční, právní a politickou nejistotu v době, kdy Evropa již zažívá bezprecedentní hospodářský šok. Itálie a Španělsko, země eurozóny, které jsou touto pandemií nejvíce postiženy, jsou také nejvíce závislé na podpoře Evropské centrální banky, která se nedávno zavázala ke koupi dluhopisů v hodnotě 750 miliard eur. Ekonomové varují, že pokud by Evropská centrální banka zastavila nákup státních dluhopisů, mohla by následná ztráta likvidity posunout Itálii a Španělsko k bankrotu a vést až k rozpadu eurozóny. Rozhodnutí Německého spolkového ústavního soudu představuje novou fázi debaty o rovnováze mezi národní a nadnárodní suverenitou. Vzhledem k tomu, co je v sázce, reagovali představitelé EU tvrdě. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen prohlásila, že Německo nemá žádné právo zpochybňovat EU a pohrozila žalobou. Nedávné rozhodnutí Německého spolkového ústavního soudu přitáhlo pozornost ke dvěma pilířům Evropské unie, euru a evropskému právnímu řádu. Evropská komise dodržuje tři základní zásady. Za prvé, měnová politika Unie je v její výlučné pravomoci. Za druhé, zákony Evropské unie jsou nadřazeny zákonům členských zemí. Za třetí, rozhodnutí Soudního dvora EU jsou závazná pro všechny soudy členských zemí. Soudní dvůr EU má vždy poslední slovo, co se týče práva EU, nikdo jiný. Úkolem Evropské komise je zajistit řádné fungování eurozóny a právního systému Unie. To jsou všechno zřejmě výroky Uršuly. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagarde zopakovala, že ji rozsudek německého soudu nezastrašil. Jsme nezávislá instituce odpovědná Evropskému parlamentu, řídící se svým mandátem. Budeme pokračovat v dělání všeho, co je třeba, abychom svůj mandát splnili. Nenecháme se zastrašit a budeme v tom pokračovat. V tiskové zprávě Soudní dvůr Evropské unie trval na tom, že Německo nad ním nemá jurisdikci. Z obecného pohledu lze připomenout, že v souladu s ustálenou judikaturou Soudního dvora je rozsudkem Soudního dvora vydaným v řízení o předběžné otázce vnitrostátní soud vázán pro účely řešení sporu v původním řízení. Za účelem zajištění jednotného uplatňování unijního práva má pouze Soudní dvůr, který k tomu byl zřízen členskými státy, pravomoc určit, že určitý akt unijního orgánu je v rozporu s unijním právem. Rozdíly mezi soudy členských států, pokud jde o platnost takových aktů, by totiž mohly ohrozit jednotu unijního právního řádu a narušit právní jistotu. Stejně jako další orgány členských států jsou i vnitrostátní soudy povinny zajistit plný účinek unijního práva. Jen tímto způsobem může být zajištěna rovnost členských států v Unii, kterou sami vytvořili. Soudce Německého spolkového ústavního soudu Petr Michael Huber, který se podílel na formulaci tohoto soudního rozhodnutí, německému deníku Frankfurter Allgemeine Zeitung řekl:
Ohromuje mě jednostrannost a rozhořčený a fanatický tón lidí, kteří se k našemu soudnímu rozhodnutí vyjádřili. Soudní dvůr EU si v průběhu posledních 50 let činil nárok na neomezenou nadřazenost evropských zákonů, ale téměř všechny národní ústavní a nejvyšší soudy měly celou tuto dobu proti tomuto nároku námitky. Dokud nežijeme v evropském superstátu, tak se členské státy budou řídit svými ústavními zákony. Soudce Huber také varoval, že výhrůžka Evropské komise právní žalobou neuspěje. Řízení pro porušení unijního práva, právní žaloba, by vedlo k výrazné eskalaci, která by mohla uvrhnout Německo a další členské státy EU do ústavního konfliktu, který by bylo obtížné vyřešit. V dlouhodobém horizontu by to rozhodně oslabilo a ohrozilo Evropskou unii. V rozhovoru s deníkem Süddeutsche Zeitung Huber dodal: z pohledu předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen je evropské právo nadřazené vždy bez jakýchkoliv omezení. To je omyl. Ostatní členské státy EU předpokládají, tak jako my, že národní ústavy mají přednost před evropským právem. Viděli jste o tom, vážení přátelé, někde zmínku? Nejen v mainstreamu nic nebylo, ale ani na alternativě, takže díky bohu za tento článek na serveru Gatestone Institutu. Upozornění, které jsme poslali Evropské centrální bance, je ve skutečnosti homeopatické. ECB se nesmí považovat za vládce vesmíru. Instituce, jako je ECB, která má značný demokratický deficit, je přijatelná pouze pokud přísně dodržuje povinnosti, které jí byly vyhrazeny. Tak toto všechno řekl pan Huber deníku Süddeutsche Zeitung, což jsou periodika nebo je periodikum, přes které se často vyjadřuje globální prediktor. Pokračujeme. Friedrich Merz, člen CDU, německé kancléřky Angely Merklové, který se snaží ji ve funkci nahradit, uvedl, že rozhodnutí německého spolkového ústavního soudu bude mít dalekosáhlé důsledky. Tento rozsudek pozmění evropské právní dějiny. Zvláštním úkolem německé hospodářské politiky v budoucnosti bude zdůrazňovat negativní důsledky nákupních programů Evropské centrální banky. Pro unijní komentátor Martin Wolf v deníku Financial Times poznamenal: při absenci jiných podpůrných programů se riziko nedodržení závazků v eurozóně zvýšilo. Výnosy italských dluhopisů se od zveřejnění soudního rozhodnutí podle očekávání skutečně mírně zvýšily. Nakonec by však stejně mohlo dojít ke krizi, jejíž dopady by byly devastující a která by mohla způsobit dokonce i rozpad eurozóny. Německo by v odmítnutí jurisdikce EU a soudního dvora EU mohly následovat další země. Očividnými kandidáty jsou v tomto ohledu Maďarsko a Polsko. Budoucí historici to možná označí za rozhodující bod obratu v historii EU směrem k rozpadu. A také řekl tento pán Martin Wolf: jedno je jasné. Ústavní soud rozhodl, že i Německo si může vzít zpět kontrolu a to možná způsobí neřešitelnou krizi. Opět připomenu, že stejně jako Süddeutsche Zeitung, tak také Financial Times jsou periodikem, přes které nebo prostřednictvím kterého často hovoří ti za oponou globální zákulisí. Poslanec spolkového sněmu Klaus Peter Wilsch ve svém článku na vlivném německém blogu Tichys Einblick napsal, že tento rozsudek zničil absolutistické mocenské nároky Evropské komise, Evropské centrální banky a soudního dvora EU.
Nikdy bychom neměli zapomenout na jednu věc. Evropa není federálním státem, nýbrž právním společenstvím vytvořeným z původního jádra Evropského hospodářského společenství s jasně omezenými oblastmi národní suverenity. Jakákoliv svrchovanost Evropské unie je odvozena ze svrchovanosti členských zemí Evropské unie. Z tohoto důvodu článek 5 odstavec 2 Smlouvy o Evropské unii stanoví, podle zásady svěření pravomocí jedná Unie pouze v mezích pravomocí svěřených jí ve smlouvách členskými státy pro dosažení cílů stanovených ve smlouvách. Pravomoci, které nejsou smlouvami Unii svěřeny, náležejí členským státům. Proto si myslím, že kritika rozhodnutí německých ústavních soudců je nejen nevhodná, ale také zcela neopodstatněná. 5. května 2020 obhájil náš ústavní soud zájmy německých občanů. Toto všechno řekl poslanec Spolkového sněmu Klaus-Peter Wilsch, respektive napsal to ve svém článku na tom vlivném německém blogu. 5. května 2020 obhájil náš ústavní soud zájmy německých občanů. Připomněl Evropské centrální bance a Soudnímu dvoru EU omezení příslušného práva. Nyní je na nás, politicích, abychom tento rozsudek Spolkového ústavního soudu vděčně přijali a implementovali, místo toho, abychom znevažovali naše ústavní soudce jako nepřátele Evropy. Německý ústavní stát žije a chrání své občany. Měli bychom se z toho radovat. A ještě dodáme, že Søren Kern je významný spolupracovník Gatestone Institutu se sídlem v New Yorku. Takže je nastolena otázka rozpadu minimálně eurozóny a možná dokonce Evropské unie. Jak víte, tak toto si myslím už dlouho, že nastane, že se ta Evropská unie rozdělí minimálně na dva celky, na starou Evropu, novou Evropu. Jak přesně to bude vypadat, to teprve uvidíme, o to se hraje, jinak dochází k posilování suverenity národních států. Tady to bylo velmi dobře rozebráno na příkladu Německa, ale myslím si, že procesy tímto směrem jdou i u nás, viz nedávná prohlášení Andreje Babiše, nebo například ten článek, který jsem četla včera, kde hovořil předseda agrární komory pan Jan Dejsek opět na téma potravinové soběstačnosti. Je to už druhý nebo třetí článek s ním. Něco jsou rozhovory, něco. Myslím, že všechno to byly rozhovory a ty články, domnívám se, jsem všechny četla v letem světem internetem, takže tam vidíme tu tendenci k tomu, co jsme se domnívali, že by bylo logické, a sice v době ekonomické krize, která bude zřejmě velmi hluboká, tak v této době je potřeba posílit národní státy, aby si zabezpečili základní potřeby pro své obyvatelstvo. První z těch potřeb je samozřejmě zemědělství, potravinová soběstačnost nebo alespoň snížení potravinové závislosti v první fázi. Totéž by se mělo týkat průmyslu, alespoň toho lehkého. Kromě toho je nutné, aby národní státy měly větší suverenitu i z toho důvodu, aby se řízení na planetě Zemi zcela nesesypalo. Takže zdá se, že všechno jde tím směrem. Podobně postupuje i Maďarsko, Polsko, to jde trochu zvláštním směrem, tak jako vždy, a sice směrem k USA, kam nakonec se vydáme my, to je stále ještě otázka. Prozatím to vypadá na Rakousko-Uhersko 2, o tom svědčí Mariánský sloup v Praze a také
odhalení sochy Marie Terezie, které se chystá. Kromě toho jsem četla i o sousoší Radeckého, to by snad mělo stát někde na Malostranském náměstí nebo kde, takže jasně vidíme, že určité kruhy usilují o to a za těmito kruhy stojí nejspíš globalisté, aby byl vytvořen z některých států Evropské unie celek, konglomerát Rakousko-Uhersko 2 nebo dokonce Uhersko-Rakousko, jelikož Maďarsko si brousí zuby na vedoucí úlohu. Konec konců, ať už se tomu bude říkat jakkoliv, Trojmoří, Mezimoří, Uhersko-Rakousko, Rakousko-Uhersko, Maďarsko, respektive pan Orbán, si myslím, se už vidí v čele. Přesto se domnívám, že takto to dopadnout nemusí, že bude příležitost, možná se už otevírá k tomu, abychom my se Slováky se spojili nějakým rozumným způsobem, který bude vyhovovat oběma stranám a abychom šli směrem blokového uspořádání světa s těmi skupinami států nebo s těmi státy, které chtějí spolupracovat a nechtějí jeden druhého vykořisťovat. Takže to znamená samozřejmě s Ruskem a dalšími, kteří se k němu postupně přidávají. Víte, že už existuje Eurázijský ekonomický svaz, mnoho států už spolupracuje velmi výhodně, nebo ta spolupráce se začíná slibně rozvíjet. Stejně tak Rusko jednalo s africkými státy, to může být tak rok, co byla v Petrohradě, tuším, byl ten summit africký. Takže ty možnosti jít jinou cestou než touto vražednou či sebevražednou určitě budou. Jde jen o to, aby se nám šikovně podařilo se vymanit z područí otrokářů a jít tam, kde chtějí normálně spolupracovat. Čili Evropská unie a zejména její vrcholný orgán Evropská komise se tváří velice nabubřele, ale ve skutečnosti je to loď, která se potápí. No a o nic lépe na tom není ani další spolek, který všichni milujeme, a tím je NATO. Podíváme se na článek, který vyšel dnes na serveru pravda.sk. Na co NATO? Aliance to má u Trumpa nahnuté už dlouho. NATO je pro prezidenta Spojených států Donalda Trumpa lehkým terčem. Za jednacím stolem v Alianci má všech 30 zemí, včetně Slovenska, stejný hlas. Ale Severoatlantická aliance do značné míry závisí na tom, nakolik její závazky budou dodržovat USA. Podtitulek Pryč z aliance. Současné úvahy Trumpa o stažení asi 9,5 tisíc vojáků z Německa, které jich momentálně celkově hostí okolo 34,5 tisíce, okamžitě otevřely debatu i o budoucnosti NATO. Je mimořádně důležitou otázkou, zda bude současný republikánský šéf Bílého domu alianci respektovat, pokud opět vyhraje 3. listopadu volby. Pro zpravodajskou stránku Axios to prohlásil prezidentův bývalý poradce pro národní bezpečnost John Bolton. Nejsem proti tomu, pokud stáhneme 9-10 tisíc vojáků z Německa, když je přesuneme do Polska nebo jinam. Ale to není důvod, proč posílat vojáky domů. Moje první reakce na to byla, že je to začátek konce, řekl Bolton pro Axios. Bývalému Trumpovu poradci právě vyšla kniha The Room Where It Happened, místnost, ve které se to stalo. Bolton v ní popisuje své poměrně krátké působení v Bílém domě od dubna 2018 do září 2019. V knize zmiňuje, jak se rodila
některá zahraničně politická rozhodnutí Trumpa a dokonce tvrdí, že prezident byl nahněvaný na Německo a připravoval se na odchod z NATO. Otázka umístění amerických vojáků byla i na programu včerejšího jednání Trumpa s polským prezidentem Andřejem Dudou. Ten do Bílého domu zavítal jen několik dní před nedělním prvním kolem prezidentských voleb v jeho zemi. Současná vláda ve Varšavě tvrdí, že by ráda přivítala více vojáků USA na polském území, ale zároveň řekla, že to nechce na úkor Německa a úvahy o americké základně v Polsku nebo o Fort Trump se zatím nepřetavili do úplně konkrétních plánů. Současný prezidentův poradce pro národní bezpečnost Robert O'Brien pro deník Wall Street Journal uvedl, že počet amerických vojáků v Německu by měl klesnout na 25 tisíc. Jednotky by mohly přesunout do jiných zemí Evropy, Pacifiku, Austrálie nebo se vrátí do USA. Podtitulek: Další Trumpovy kroky. Možná se zdá, že je to překvapující, ale prezident Trump opakovaně projevil nechuť zachovat status quo v Evropě. Rozhodnutí o vojácích v Německu proto není až takové překvapení, reagoval pro Pravdu Tobias Bundes Centra pro mezinárodní bezpečnost na Hertie School v Berlíně. Není žádným tajemstvím, že Trump nemá dobré vztahy s německou kancléřkou Angelou Merkelovou, ačkoliv se o ní často vyjadřuje s obdivem. Šéf oválné pracovny Evropu a speciálně Berlín často kritizuje za vojenské výdaje. Většina zemí NATO je má pod 2% HDP, což je minimální úroveň, kterou by podle aliance měly mít. Německo za poslední roky zvýšilo investice do obrany o více než 40%, ale stále nedosahuje 2%. Trump Berlínu také vyčítá spolupráci s Moskvou při budování plynovodu Nord Stream 2. Bunde, který má na mnichovské bezpečnostní konferenci na starosti politické analýzy, si myslí, že stažení části jednotek USA z Německa může být jen první krok vedoucí k dalším změnám v transatlantických vztazích. Zejména pokud by Trumpa opět v listopadu zvolili. Prezident a jeho stoupenci mají určitě i dobré důvody, aby tvrdili, že Evropa se má víc starat o svou bezpečnost. Ale stahování jednotek je špatná zpráva pro evropské, ale i pro americké bezpečnostní zájmy. Jednotky USA jsou stále nevyhnutelné pro zajištění obrany Evropy. Částečné stažení jednotek by ovlivnilo hlavně situaci ve východním křídle NATO. No, my bychom byli nesmírně rádi, už to udělejte, přátelé vážení. To je samozřejmě jenom takový můj výkřik a jedeme dál. Není třeba však zapomenout na to, že Spojené státy též profitují ze základen v Německu. Pro Washington jsou to klíčové body pro logistiku a globální projekci síly. Z mnoha dobrých důvodů je mnoho amerických vojenských expertů proti tomuto rozhodnutí. Uvidíme, jak se ještě vyvine debata o tom ve vládě USA a v kongresu, připomněl Bunde. Na Trumpa se už obrátilo vícero republikánských členů sněmovny reprezentantů, kteří jsou proti stahování amerických vojáků z Německa. Nejprve předtím varovali členové výboru pro ozbrojené síly dolní komory kongresu. V úterý se k nim přidalo i 6 republikánů ze zahraničně politického výboru. Americké státní elity alias Bažiny alias Pindosové, jak jim říkají Rusové, se snaží o zachování Pax Americana, o zachování své vojenské převahy a o okrádání všech zemí světa, ale
Zdá se, že tahají za stále kratší provaz. A to též dělá pan prezident Andřej Duda. Bohužel ti Poláci jsou nepoučitelní, ti budou s těmi bažinami spolupracovat až za hrob, až dokud páníček neskape, tak mu budou sloužit. Neboť pan Duda, jak se dozvídáme z článku na Seznamu, se dočká. Trump pošle Dudovi vojáky z Německa a za polské peníze. Polský prezident Andřej Duda si několik dnů před prezidentskými volbami vyrazil na jednání do Bílého domu. Jednoho z cílů dosáhl. Dostal od Trumpa příslib přítomnosti americké armády na polském území, když si je zaplatí. Bez roušek, oficiálního potřesení rukou, ale za to s negativním testem na koronavirus. Tak započala první oficiální návštěva Bílého domu od doby, kdy je přerušila pandemie. Do hlavního města Spojených států vyrazil polský prezident Andřej Duda. Toho za pár dní čekají prezidentské volby, po kterých by rád zůstal ve funkci dalších 5 let. Jeho cestu v nezvykle zvolený čas polská média komentují jako něco, co tu ještě nebylo. Americká diplomacie totiž zpravidla neorganizuje návštěvy tohoto typu v době kratší než půl roku před volbami. Ta světová zase upozorňují na to, že jde o populistický předvolební krok, který může být navíc chápán jako Trumpova tichá podpora Dudových homofobních výstupů. Středeční návštěva Bílého domu prezidenta Andřeje Dudy je v pořadí 5. oboustranné oficiální setkání, před kterým tentokrát celá polská delegace musela podstoupit testy na koronavirus. Na tiskovém briefingu v Bílém domě několik hodin před schůzí vyjádřil Duda uspokojení, že Polsko bylo pozváno do Washingtonu jako první země pozastavení návštěv z důvodu pandemie. Tímto dostala pozvání i Evropa, Evropská unie, které jsme členem, řekl prezident. Vyjádřil také doufání, že jeho návštěva zintenzivní polsko-americké vztahy. Velmi úzce s Polskem spolupracujeme a nikdy jsme si nebyli s Polskem tak blízcí, jako je tomu nyní, řekl Trump, kterého na schůzku doprovázeli viceprezident Mike Pence a ministr zahraničí Mike Pompeo. No ani se nedivím, že je Donald Trump nadšen, protože se zbaví 2000 vojáků a jejich financování navíc trošku zavře ústa těm, kteří brojí proti tomu, aby byli z Německa vojáci staženi, takže pro něj je to jednoznačná výhra. Ale ono to není zdaleka všechno, vážení přátelé, co se rozhodli Poláci pro USA udělat. Následující tiskovou konferenci zahájil Trump přáním Dudovi k dobrému volebnímu výsledku, no bodeť by ne, a vyzdvihl úspěchy Polska. Vzpomněl také na polské zdravotníky, kteří proti koronaviru bojovali bok po boku s těmi americkými. Podtitulek: Co jednání přineslo? Podle slov Andřeje Dudy bude v nejbližší době podepsána dohoda mezi polskou a americkou vládou, která umožní konstrukční práce na jaderné elektrárně v Polsku. Vážení přátelé, to ty Poláky, obyčejné Poláky, opravdu lituju. Ale je to tak. Vypadá to, že k tomu už dojde. Dalším očekávaným bodem bylo řešení otázky přítomnosti amerických vojáků na polském území. Jen hodinu před setkáním polská agentura ocitovala Dudu. Fort Trump není název fyzicky existující základny, ale soubor činností navyšující vojenskou přítomnost USA v Polsku za Trumpovy vlády. Polský prezident Duda označil případné stažení amerických sil z Německa jako velmi škodlivé pro evropskou bezpečnost.
a požádal Trumpa, aby zvážil zachování jejich dlouhodobé přítomnosti v Evropě. Na to Trump odpověděl, že Polsko je jednou z mála zemí, které dosáhly 2% cíle NATO, takže Polsko zaplatí Spojeným státům za další vyslané vojáky, které pravděpodobně přesune do Polska z Německa. Německo podle Trumpa zaostává ve svých platbách NATO, takže z 52 tisíc amerických vojáků v Německu jejich počet nechá snížit na 25 tisíc. Tak já tedy nevím, kolik jich tam je v tom Německu. Všude se píše 35 tisíc, tady najednou 52 tisíc, ale každopádně to tady omezí, stejně tak, jako stahuje Donald Trump vojáky z Afghánistánu a z Blízkého východu, tak je potřeba, aby je stáhl i z Evropy. To všechno souvisí s tím, že Američané končí v roli světového hegemona, že tato role připadne Číně a částečně Íránu, to budou dvě nová centra koncentrace řízení, tedy alespoň takto si to plánuje globální zákulisí, jak to nakonec dopadne, uvidíme, ale Čína je už asi jistá, Rusko má velmi dobře nakročeno, Írán ten je velmi vratký v této roli, ale stále se s ním počítá, takže Spojené státy americké nebudou už všude po světě hrozit lidem a přestanou snad pro Boha zabíjet. Tak, jdeme dál v tom článku. Pro Dudu mohlo setkání s novináři znamenat nepříjemný čas kvůli dotazům amerických médií na homofobii v jeho kampani. Prezident se totiž zejména minulé dva týdny ostře vymezoval proti takzvané ideologii LGBT, která podle něj ohrožuje tradiční hodnoty a je horší než bolševismus. O tom jsme včera četli celý článek z Protiproudu parlamentních listů. Sama americká velvyslankyně ve Varšavě na Twitteru napsala, že USA odsuzují diskriminaci a nenávist kvůli rase, náboženství, původu nebo sexuální orientaci. To se tedy pan Duda musel asi kroutit. Kritika LGBT komunity se ozvala už hodiny před jednáním a padla hlavně na hlavu Donalda Trumpa. Přijetí polského prezidenta veřejnost chápe jako podporu diskriminace LGBT a jiných menšin, která se v posledních dnech z Polska hlasitě line. No a já si myslím, že Donald Trump si právě tímto krokem u svých potenciálních voličů opět polepší. A teď je tady jedna zpráva přímo vynikající. Je z parlamentních listů z dneška. Polibek zločinci, nový problém pro Albrightovou, Schwarzenberga a další. Smazat to nejde. Po Facebooku se začaly sdílet fotky politiků s Hašimem Tacimem, kterého zvláštní tribunál v Hágu obžaloval z válečných zločinů. Během bojů v Kosovu podle některých zdrojů fyzicky likvidoval své odpůrce a mučil zajatce. Objevila se i tvrzení, že byl zapleten do ilegálních obchodů s lidskými orgány, které kosovští Albánci údajně během konfliktu odebírali zajatým Srbům, ale i krajanům, kteří nesouhlasili s praktikami povstalců, psala ČT24. Na fotkách se objevil i Karel Schwarzenberg. Prezident Kosova Hašim Taci byl prokurátorem zvláštního tribunálu v Hágu obžalován z válečných zločinů proti lidskosti, které se staly v 90. letech během války v Kosovu. To mělo obsahovat i stovky vražd. Informovala o tom například ČT24. Obžaloba má 10 bodů a kromě Tačiho se týká dalších 9 lidí, mimo jiné i dalšího kosovského politika Kádryho Veseliho, vůdce opoziční demokratické strany Kosova PDK.
jak Tači, tak Veseli patřili za ozbrojeného boje proti srbským silám v letech 1998 a 1999 k velitelům Kosovské osvobozenecké armády UCK. I Taci byl dříve členem PDK, psala ČT24. Zvláštní tribunál pro Kosovo soudící bývalé velitele povstalců z Kosovské osvobozenecké armády, která koncem 90. let vedla válku za odtržení od Srbska, je považován za kosovský justiční orgán, neboť má jednat podle kosovského práva a jeho vznik schválil kosovský parlament. Je však tvořen mezinárodními soudci a financován je ze zdrojů Evropské unie. Kvůli zajištění bezpečnosti svědků má sídlo v nizozemském Hágu. Několik lidí svědčících proti bývalým velitelům UCK totiž za podezřelých okolností zemřelo, popsala Česká televize. Hásim Tači nebo Taci, já nevím přesně, jak se to čte, se do odporu vůči Srbsku zapojil již začátkem 90. let, když byl jako posluchač historie na univerzitě v Prištině hlavou studentské unie. Měl přezdívku Had a to prý kvůli jeho nevypočitatelnosti kvůli tomu, že vždy dokázal uprchnout před srbskou policií. Později se stal jednou z hlavních postav násilného hnutí za nezávislost. Během bojů v Kosovu podle některých zdrojů fyzicky likvidoval své odpůrce a mučil zajatce. Objevila se i tvrzení, že byl zapleten do ilegálních obchodů s lidskými orgány, které kosovští Albánci údajně během konfliktu odebírali zajatým Srbům, ale i krajanům, kteří nesouhlasili s praktikami povstalců, psala ČT24. Po internetu však začaly kolovat fotky Hásima Taciho s různými politiky po celém světě. Jednou z nich je fotka s Madeleine Albrightovou. Další fotkou byla společná fotka Hásima Taciho, obžalovaného nyní z válečných zločinů, s bývalým prezidentem USA Barackem Obamou a jeho manželkou Michelle Obamovou. Objevila se i společná fotka s neúspěšným kandidátem na prezidenta České republiky a jednou z hlavních tváří TOP 09 Karlem Schwarzenbergem. Nakonec se objevila fotka s bývalým předsedou Evropské komise Jeanem Claudem Junckerem. Kosovo je z většiny obýváno albánským obyvatelstvem. V roce 2008 vyhlásilo jednostrannou nezávislost na Srbsku. Mezi státy, které nezávislost Kosova podpořily, patří i Česká republika. Kromě České republiky uznala existenci Kosova většina států Evropské unie či Spojené státy americké. Některé státy v Evropě však existenci Kosova nikdy neuznaly. Mezi takové patří ku příkladu Slovensko. Srbsko se snaží pomocí Ruska a Číny blokovat vstup Kosova do mezinárodních struktur, jako například OSN. Tak vážení přátelé, zdá se, že čistky konečně započaly. Budeme to celé napjatě sledovat a doufat, že konečně alespoň částečně spravedlnosti bude učiněno zadost, i když víme, proč se to všechno děje, že jedna skupina mocných a šílených bojuje proti druhé skupině také mocných a ještě více šílených, nicméně je to nesmírně důležité a i díky tomuto boji se otevírá lidstvu cesta dostat se ven z toho začarovaného kruhu, kterým procházíme už nejméně 3000 let, jak se tak říká, ale ono to bude asi těch tisícovek mnohem a mnohem víc. A ještě tady mám informaci ze serveru New York Times. Dlouho očekávaná obvinění Taciho musí soudci u soudu ještě přijmout. Jejich načasování však šokovalo jak na Balkáně, tak ve Washingtonu.
Taci se měl v sobotu setkat se svým srbským protějškem prezidentem Aleksandrem Vučićem v Bílém domě a pokračovat v kosovsko-srbském dialogu zprostředkovaném americkými představiteli. Kosovský prezident Taci, 52 let, se této schůzky již nezúčastní. Američané doufají, že jednání nakonec povedou k urovnání mezi Srbskem a Kosovem. Kosovo získalo autonomii v roce 1999 za pomoci bombardovací kampaně NATO, ale Srbsko nikdy neuznalo kosovskou suverenitu a jednání o dosažení konečné mírové dohody byla přerušena v roce 2018. Jak víme, tak tohoto pána podporoval i Václav Havel. No a jinak je to skvělé i proto, že v Kosovu je překladiště drog pro Evropu, zřejmě tedy. A to znamená, že americké státní elity budou tímto způsobem odříznuty od dalšího penězovodu. Bude to rána pro tyto struktury přes peníze s největší pravděpodobností. A máme tady další zprávu ze serveru politikus.ru. Muhammad Bakar, poradce Mezinárodního trestního soudu ICC, obvinil Turecko z válečných zločinů v Libyi. Podle zástupce ICC činy Ankary porušují článek 7 římského statutu ICC. Ankara se proto dopouští zločinů proti lidskosti. Takže to je zajímavá shoda okolností nebo souhra náhod. Víme, že nic takového jako náhoda neexistuje. A teď si dáme jednu absurditu ze serveru teras.sk. Lukašenko obvinil Polsko a Rusko ze zasahování do srpnových voleb. Běloruský prezident se v blízké budoucnosti chystá na toto téma jednat s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Běloruský prezident Aleksandr Lukašenko ve čtvrtek obvinil Rusko a Polsko ze zasahování do nadcházejících prezidentských voleb v Bělorusku. Kreml však tato tvrzení promptně odmítl, informovala agentura AFP. Lukašenko předtím podle agentury Belta prohlásil, že toto zasahování přichází od těch, kteří žijí v Polsku a kteří jsou navázáni z Ruska. A odtud šíří falešné informace s cílem diskreditovat vládu v Minsku. Lukašenko dodal, že v blízké budoucnosti bude na toto téma hovořit s ruským prezidentem Vladimírem Putinem, přičemž prohlásil, že situace je mimořádně vážná. Lukašenko se ve volbách vypsaných na 9. srpna uchází o 6. funkční období. Podle obhájců lidských práv, které citoval polský portál onet.pl, bylo v Bělorusku od 6. května do 23. června zadrženo nejméně 650 aktivistů, politiků a účastníků pokojných akcí, přičemž až 360 z nich policie zajistila po dobu 4 dnů od 18. do 21. června. Zadržen byl i potenciální oponent Lukašenka ve volbách, bývalý bankéř Viktor Babarika, který je od 18. června ve vyšetřovací vazbě na základě obvinění ze zpronevěry, vytvoření zločinecké skupiny a praní špinavých peněz. Babarika byl zadržen den poté, co Lukašenko oznámil, že jeho vláda zmařila zahraniční spiknutí s cílem vyvolat v Bělorusku protivládní protesty.
Představitelé běloruského vedení ve svých veřejných vystoupeních tvrdí, že Babarika je spřažen s těmi, kteří tahají za nitky z Moskvy. Babarika do května šéfoval bance Balgas Prambank, dceřiné společnosti ruského energetického gigantu Gazprom. Tedy ten Lukašenko opravdu už se také zbláznil, vážení přátelé. Zatčený byl i charismatický bloger Sharhej Cichanovský, který se těší popularitě u běžných Bělorusů a jehož manželka chce kandidovat ve volbách. Cichanovský byl obviněn z organizování nepokojů. AFP poukazuje na to, že v poslední době je možné v Bělorusku pozorovat rozmach činnosti opozičních stran, hnutí a aktivistů, které je v ostrém kontrastu s obvyklým v uvozovkách sovětským přístupem k volebním kampaním. Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, která monitoruje předvolební kampaně i samotné hlasování, od roku 1995 neuznala žádné volby v Bělorusku jako svobodné a spravedlivé. A na závěr se podíváme také k nám. Na Sputniku vyšla tato zpráva. Senátoři, nikoliv Zeman a Čína. Hamáček uvedl, že Kubera čelil tlaku ze strany kolegů. Prý mu vyhrožovali odvoláním. Ministr vnitra a místopředseda vlády Jan Hamáček zpochybnil, že by se zdravotní stav zesnulého šéfa Senátu Jaroslava Kubery zhoršil kvůli tlaku ze strany prezidenta Miloše Zemana a čínské ambasády v Praze na pozadí jeho cesty na Tajvan. Hamáček uvedl, že Kubera byl hlavně pod tlakem kolegů ze Senátu. Slova ministra zveřejnil deník N. Hamáček připustil, že pod stejným tlakem je též nynější šéf Miloš Vystrčil. Stejně jako Kubera se i Vystrčil dostal pod tlak senátorů, kteří se rozhodli, že toto bude hlavní téma, které budou razit. Jsem přesvědčen a nemám proto žádné důkazy, že stejně jako Jardovi Kuberovi, tak i panu Vystrčilovi někdo přišel říct: když na ten Tajvan nepojedeš, my tě odvoláme, uvedl Hamáček. To je podle mě důvod, proč byl Jarda Kubera pod takovým tlakem. Žádná čínská ambasáda, žádný hrad. Jarda Kubera byl pod tlakem svých senátorů, kteří mu říkali, že na ten Tajvan musí a když tam nepojede, odvolají ho. To podle mě přispělo k tomu, v jakém psychickém stavu byl, dodal předseda ČSSD s tím, že podle něj stáli v čele tlaku na Kuberu senátoři, kteří dříve kandidovali na post prezidenta republiky. Konkrétně by tedy mělo jít o Marka Hilšra, Jiřího Drahoše a Pavla Fischera. Vicepremiér trvá na tom, že by Vystrčil na Tajvan letět neměl. Hamáček také pro portál zmínil, že kdyby premiérem byl šéf ODS Petr Fiala, Vystrčil by v tom případě na Tajvan nejel. Opřel se o jednání Fialova předchůdce v čele strany Petra Nečase, který v době své vlády odsoudil takzvaný dalajlámismus. Expremiér pak přiznal, že to byla cynická snaha vylepšit vztahy s Čínou. Překvapuje mě, že pan Hamáček ví, co bych udělal, kdyby Miloš Vystrčil mimo jiné konzultoval svou cestu na Tajvan i s celým předsednictvem ODS a má ve svém rozhodnutí naši plnou podporu, reagoval na článek Petr Fiala. Tlak na Kuberu odmítl také samotný Miloš Vystrčil. Je to naprostá hloupost a nechci používat žádná další slova, řekl deníku N. Měl mi zavolat, aby se zeptal, jestli to tak je nebo ne. Rád bych mu pověděl, že je to naprostá hloupost. On by aspoň nemusel takhle nepravdivě spekulovat do novin, reagoval Vystrčil. Tak to je také docela zajímavá zpráva. Štvavou kampaň na Miloše Zemana nebo proti Miloši Zemanovi obrací pan Hamáček tímto způsobem proti Senátu, vlastně proti původcům
to je docela sympatické. Jinak samozřejmě pan Hamáček je pan Hamáček, i když si myslím, že na něm pan prezident Miloš Zeman přece jenom trochu popracoval. Poslední zpráva je od našich bratrů a sester ze Slovenska. Pellegrini ohodnotil 100 dní vlády. Vláda amatérismu, zklamání a nesplněných slibů, vzkázal. Vládě Igora Matoviče se blíží první malé výročí, konkrétně 100 dní u moci. Expremiér Peter Pellegrini u této příležitosti okomentoval, jak si doposud vláda vedla a co se mu nelíbilo. Pellegrini zveřejnil na svém profilu na Facebooku část svého projevu z tiskové konference, na které se vyjadřoval k vládě Igora Matoviče. K postu napsal i pár svých slov. Vláda amatérismu, zklamání a nesplněných slibů. S respektem vůči náročnému období, ve kterém současná vláda začínala, ji musím po 100 dnech mandátu nazvat vládou amatérismu, zklamání a nesplněných slibů. Jejich jediným cílem bylo dostat se k moci a této moci jsou dnes ochotní obětovat všechny zásady, které v opozici hlásali. Lidé mohou zapomenout na všechny sliby, jak budou jiní, čistí, transparentní a netolerantní vůči zlu. Ve slovenské historii nenajdeme vládu, která tak rychle zapomněla na všechna svá předsevzetí a z vlastního programového vyhlášení si udělala trhací kalendář, konstatoval bývalý premiér. Podtitulek Amatérismus vlády. Pellegrini na tiskové konferenci přiznal, že vláda nastoupila ve velmi těžkém období, jelikož právě tehdy Slovensko zasáhla pandemie koronaviru. Vláda tak musela fungovat od prvního dne. Oceňuji, že v úvodu pokračovali v opatřeních, které v souvislosti s koronakrizí nastolila ještě naše vláda, uvedl. Ačkoliv se podle jeho slov vláda vyrovnala se zdravotní stránkou krize, s tou ekonomickou tomu tak nebylo. Kromě toho vytkl vládě amatérismus v řízení rezortů a v komunikaci s lidmi. Pellegrini s kritikou pokračoval, jelikož uvedl, že žádný progres ani posun k lepšímu nevidí. Kromě toho vyjádřil obavy, že pokud progres nenastal za 100 dní, nenastane již vůbec. Podle něj vláda absolutně nedodržuje závazky z programového vyhlášení vlády, co se týká transparentnosti a očisty veřejného života. Rovněž uvedl, že se naplnily předvolební obavy, že jediným cílem vládních stran bylo dostat se jakýmkoliv způsobem k moci a ukazuje se, že i jediným možným cílem je udržet se u moci. Na tiskové konferenci uvedl Pellegrini také pár slov k jeho subjektu, který nově vzniká. Potvrdil, že jeho nová politická strana bude bez sponzorů a bude silně antifašistická. Dodal, že se k němu přidává dalších 10 poslanců parlamentu a zaregistrovaná by podle něj mohla být na podzim tohoto roku. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem všechno. Já vám děkuji za pozornost a předávám vysílání do studia Beta. Hezké odpoledne, či spíš už podvečer.